Pan Miroslav Hubený je obchodním ředitelem společnosti Haas & Son. Hezký den, Miroslave. Dobrý den. A dovolte blahopřání, protože vy už slavíte úspěšných 20 let na českém trhu. To není málo. Není to málo, ale doufáme, že budeme pokračovat i nadále v tom, co děláme, a doufám, že to děláme dobře, o čem svědčí teda zájem zákazníků, a doufám, že i novinkami, které předvádíme tady, tak je zaujmeme. No, mě to taky zajímá. Takže tady máme první kamna z té řady novinek. Ano, tak především jsme firma, která se zaměřuje na teplovodní styl vytápění, to znamená, naší doménou jsou krbová kamna s výměníkem, a na tomto veletrhu představujeme novou generaci teplovodních kamen s výměníkem, která dokážou v dnešní době vytopit i menší rodinný dům. Tohle dokáže vytopit menší rodinný domek? I když se to nezdá, tak je to tak. Ta kamna vlastně dohromady, celá ta nová řada má dohromady 10 kW, přičemž my se snažíme to dělat tak, aby maximální množství toho tepla bylo předáváno do vodní soustavy, což v tomto případě představuje celých 72%. A tak, jak jsou dneska domy už nízkoenergetické nebo velmi dobře zateplené, tak v podstatě ty 2,5 kW, které jsou předávány do vzduchu, tak vám bohatě vystačí na to, abyste si vytopil prostor, kde ta kamna stojí, a ten zbytek, který je předávan do výměníku, tak ten můžete využívat i v akumulační nádobě, třeba i na koupání a podobně. Navíc jsou krásná i na pohled, na ten oheň, který v nich hoří, je krásný pohled. Čím se topí v nich? Krbová kamna s výměníkem, která my máme v nabídce, tak jsou certifikována na dřevo, dřevěné brikety a uhelné brikety. My se snažíme především o ten ekologický způsob vytápění, takže kamna na uhlí my nenabízíme. A co je ještě důležité, co bych zmínil, tak je to, že se snažíme držet vlastně veškeré standardy, přizpůsobovat samozřejmě i legislativě. To znamená, tato kamna splňují i nový relativně přísný zákon o ochraně ovzduší a splňují i nejpřísnější parametry, které budou platit po roce 2018. To znamená, pokud si to dneska zákazník koupí, tak nemusí se obávat, že po roce 2022 by v nich přestal topit a musel by si kupovat něco nového. Já bych jenom navázal na to, o čem jste hovořil vy, to znamená na ten design. V podstatě třetím rokem spolupracujeme s mladým českým designérem a velmi jsme z jeho prací spokojeni, protože snažíme se přinášet na trh něco nového, co tady není, což se domnívám, že těmi modely, které tady představujeme, máme. Navíc tato krbová kamna s výměníkem jsou v podstatě technicky nejvyspělejší z těch, která se dnes na našem trhu nabízejí, protože jako první mají vlastně ovládání Easy Control, což je ovládání všech tří vzduchů, to znamená primárního, sekundárního i terciálního spalování, pomocí jednoho ergonomicky dobře umístěného tlačítka. Takže zase se dostáváme do toho, že usnadňujeme zákazníkům práci a pomocí toho umístěného tlačítka v podstatě regulujete všechno a nemusíte se nikde ohýbat a kamna vám spalují tak, jak potřebujete. Navíc moderní spalování v kombinaci s krásným opravdovým přírodním pískovcem. Ano, ten pískovec navíc mimo to, že vypadá velmi pěkně a zapadá, domnívám se, i do těch moderních interiérů, tak má ještě i nepatrnou akumulační schopnost, to znamená i v době, kdy už jsou ta kamna mimo provoz, tak v podstatě ten pískovec dokáže naakumulovat určité množství toho tepla a předává ho ještě dál. Ale nejsou to jenom tato kamna, která tady máme s pískovcovým obkladem, ale v podstatě tato řada je rozšířena i o kachlová kamna, která jsou stále velmi oblíbená, a já bych navrhoval, aby jsme se na ně šli podívat. Jsem pro. Tak tohle jsou další kamna z celé té řady novinek, kamen s výměníkem. Ano, nacházíme se momentálně u vlastně stejné řady, stejné generace teplovodních kamen, nicméně ten obklad je zde kachlový, což je jediný rozdíl oproti těm modelům, které jsme viděli předtím. Já bych ještě navázal na ty předchozí modely v tom, že zmínili jsme, že ta kamna mají vlastně unikátní ovládání Easy Control, ale to není vše, čím jsou tato kamna výjimečná. V podstatě spalovací komora je tvořena materiálem takzvaným žárobetonem, který nejen, že je stabilnější, je daleko lepší, než je šamot, a zároveň přispívá i k lepšímu spalování. Díky tomu vlastně kamna splňují veškeré standardy, které je potřeba. Zároveň u teplovodních kamen je třeba dbát na bezpečnost. U těchto kamen je možnost, respektive zákazník má možnost doplnit ta kamna o vychlazovací smyčku, což je způsob vlastně zabezpečení při výpadku elektrického proudu tak, aby nedošlo k přetopení toho výměníku.
Tak to je skvělé. Tady máme další o trochu větší model. Ano, zde se nacházíme u modelu Alitus s výměníkem, což opět rozšiřuje tu novou řadu generace teplovodních kamen. Liší se opět pouze jiným designovým provedením, to znamená jiným tvarem těch kachlí. Tak jak vlastně vidíme, ta kamna, jak jsou zde vystrojena, tak zákazník si jenom objedná, tak tomu ta kamna dorazí a může si vybrat ze 3 až 4 různých barevných provedení, která ta kamna nabízí. Já bych ještě zmínil možná jednu věc, která se týká toho výměníku a v čem jsou opět ta kamna unikátní, a sice patentovaná technologie čištění toho výměníku, protože je taky potřeba, aby se člověk o ta kamna staral, aby mu vydržela ještě díl, a právě to místo, které je nejnáročnější, tak je ten výměník, kde se usazují často různé nečistoty, které tam nemají co dělat, a ukázali bychom si potom zepředu, jakým způsobem to vymysleli naši konstruktéři, takže ten zákazník v podstatě za plného provozu může čistit ten výměník, aniž by cokoliv se mu ušpinilo, nebo aby s tím měl jakýkoliv problém. Ovšem, díky vašemu nadanému mladému designérovi si u vás vybere opravdu každý. Ano, tak jak jsem říkal, tak je možnost vybrat z několika barevných provedení, a v podstatě tady u toho modelu Alitus máme model i s velice oblíbenou v poslední době, řekl bych, nejprodávanější barvou, což je bílá, která se hodí vysloveně do těch moderních interiérů, ale snažíme se nabídnout i takovou barvu, která je odlišná od toho, co se na tom trhu standardně nabízí. Nicméně nemáme to jenom u teplovodních kamen, ale rád bych vám ještě představil i kamna teplovzdušná, kde jsme se také snažili jít cestou těch modernějších výrobků. Takže další novinky u společnosti Haas & Son. Tak tahle kamna spíš připomínají televizní obrazovku, to je krása. Tak samozřejmě trendy ve vytápění nám určují zákazníci, a dneska je trend takový, že ten zákazník chce mít co největší pohled na ten plápolající plamen. Přeci jenom je to už dneska takový, řekněme, teplý doplněk interiéru, a člověk, když si to pořizuje, tak samozřejmě primárně kvůli teplu, ale sekundární ten vjem je taková ta pohoda v rodině, teplo rodinného krbu, jak se říká, a čím větší prosklení, tím samozřejmě lepší. My jsme se u tohohle modelu snažili navíc i to sklo udělat zase takový moderní, líbivý, proto vlastně je i s černým potiskem, které tomu dodává takový trošku lepší šmrnc. Jaký mají výkon tahle kamna? Tato kamna rozšiřují naši, řekněme, takzvanou skandinávskou řadu celkem vysoce výkonných kamen, takže výkon u tohohle modelu Skive je 12 kW, což zase bohatě stačí, řekněme, je to lepší na chaty, tam se to hodí určitě víc, ale i do větších prostorů, kde opravdu by nehrozilo to, že by vám tam byla zima. Tak to vám vytopí celou chatu i s podkrovím tohle? Určitě úplně bez problémů. V podstatě, když to tak vezmeme, tak je to sice takový údaj, řekněme, na vodě, ale dokážou ta kamna vytopit až kolem 220 kubických metrů, což už je opravdu i nějaký menší domek. Navíc připravili jsme dvě varianty. Jedna je s kachlemi, opět zde vidíme moderní, řekněme, bílou. Po naší levé ruce můžeme potom vidět i model, který je celoplechový, to znamená, je to ta levnější varianta, jednodušší, nicméně i z toho designového pohledu je zajímavá. A pak samozřejmě můžeme se po pravé straně podívat i na jiné barevné provedení. Opět plánujeme u tohoto modelu zhruba 3 až 4 barevná provedení. A poslední kamna na peletky, to mě taky zajímá. Určitě, samozřejmě, vzhledem k tomu, že know-how máme velmi velké, takže i tady máme, dokonce v nich topíme, takže pojďme se podívat, jak to ve skutečnosti funguje. Topení peletkami je velmi moderní způsob, ten trend je opravdu velmi jasný. Tak co všechno umí vaše peletková kamna? No, nebojím se říct, že naše peletková kamna jsou opět jedno z toho nejlepších, co se na trhu nabízí. V podstatě, tak jak jste zmínil, tak je to trend, který do budoucna bude čím dál tím větší. Peletková kamna sama o sobě jsou vlastně plně automaticky řízená, to znamená, člověk se o to nemusí vůbec starat. U našich peletových kamen, konkrétně u tohoto modelu Toledo 232C, je keramický obklad, a to, co je pro zákazníka největší přidaná hodnota, je týdenní programování. Znamená to v podstatě, že si můžete na každý den v týdnu nastavit až 3 různá časová období v průběhu dne, na které chcete, aby ta kamna topila, a vy už jenom přijdete, máte krásně teplo tak, jak vy potřebujete, a nemusíte se v podstatě starat vůbec o nic. Přestože ten zásobník tady není opticky veliký, tak vydrží poměrně dlouho.
dlouho? U tohoto modelu, tak jak už z názvu vyplývá, tak ten zásobník je na 32 kg peletek a v podstatě na provoz to vychází zhruba 25 až 50 hodin v závislosti na tom, jakou teplotu chcete mít a jaký ten výkon ta kamna musí přidávat. U těch peletových kamen je největší rozdíl vůči klasickým kamnům na dřevo, zejména v tom plamínku, v tom ohni a v tom průhledu. My jsme se u tohoto modelu snažili trošku inovovat ten předchozí, který byl, což je patrné zejména v tom velkém prosklení, kde dneska opravdu ten zákazník ten pohled na plamen, tak jak už jsme se zmiňovali o těch teplovzdušných kamen, vnímá opravdu celkem razantně. Navíc jsme upravili i podobu toho hořáku, to znamená dneska u těchto kamen, když to hoří, jak můžeme vidět, tak ten plamen opravdu vypadá živě a je rozprostřen v podstatě po celé ploše těch dvířek. Jinak další z těch, řekněme, zásadnějších změn, kterou tato kamna prodělala, jsou i litinová dvířka, která zase slouží kvůli nějaké větší bezpečnosti, řekněme i funkčnosti a tak podobně. Jaký mají výkon? Výkon těchto kamen je 8 kW, nicméně u těch peletových kamen bych řekl, že zásadnější je to, že opravdu vy si nastavíte tu teplotu tak, jak potřebujete a v podstatě výkon vás nemusí zajímat, protože vám jde o to, jestli budete mít 22, 23 nebo 24 stupňů v pokoji. To znamená, že zase klidně malý domek třeba, pokud si otevřu dveře nebo budu mít průnik do podkroví. Určitě tato kamna nedoporučuji na chaty nebo tak podobně, jsou dělaná do modernějších interiérů, do nízkoenergetických pasivních staveb a tam je to na potřebu vytápění celého toho domku. Pane řediteli, co připravujete k tomu 20. výročí vašemu? Samozřejmě nespíme, připravujeme různé akce, jak pro naše prodejce, tak pro naše zákazníky. Nicméně výročí budeme slavit až v dubnu, takže bych doporučil sledovat naše webové stránky www.hazzon.rukov.cz, kde se včas dozvíte, co pro vás připravujeme a co zajímavého od nás můžete obdržet. Tak děkuju za rozhovor a ať se vaší společnosti daří. Děkujeme za návštěvu, budeme se těšit na příště.